Takže čau koní. V tomto videu jsem tady s Julie. Vidíte ji. A dneska tady mám srdce a budu si kupat koníka, tak jdeme na něj. Co to bylo? Nekouzli tady. Takže my si vám uzvem u těch koníků, asi někteří víte Kerryho, ale to je jedno, takže čus. Takže jsme tady a ještě nevím jakýho. Hej, já myslím, že tenhle ten fjord je tady na koupení, tenhle ten šedý, co tady stojí. Ale já ještě nevím kterýho. Počkej, já se k němu... Počkej, já se k němu musím stoupnout. Ještě mi na něj ukaž. Já nevím, ale ta skořice je taky hezká. Takhle. Já mám to lidi... Počkej, nebo takhle. A nebo čokoláda. Já nevím! Tak počkejte, já si vyberu a ozvu. Tak já si vyberu a pak se ozvu. Vyhrál tenhle! O můj bože. Lemon Tornado, aha. Hej, Spark. Tak víte co, já si vyberu jméno a budu tu za chvilku. Takže máme jméno. A jdeme na to, o můj bože. 3, 2, 1, teď. O můj bože. Co? Co jsi? O můj bože, on už se mi veze. Už ho mám. Good luck with your home, my horse. Oh my god. Nebo, já tam ještě nejdu. Oh můj bože. Já jsem ještě ani nezalezla. Tak ani nezalíte. No já čekám právě. Budu skákat. Takže jsem tu. Já budu mít zase přeházené koně. Moji koničci budou dokonalí. Ale jo, jsou přeházení. Kde je? Kde mám jo, tady je šir. Ježiš, on stojí vedle ametysta. Můj bože. On stojí, kde je, on stojí vedle ametysta. Katko. Pep. On je dokonalej. On je naprosto dokonalej. Teď si na něj udělám fotou, ale... Můj bože. Katko. Prosím tě, Katko, zmlkni. On je naprosto... Katko. Hej, koukej. Dnes, Katko, a ty se vám posloucháte. Počíš mi účet na chvilku, já také na ně potom chci někdy zkusit. Jo, klidně. Hej, koukej. Dívej na ty. Počkej, dívej na ten cvál, jo? Ne, počkej, to je... Dívej. Oh můj bože, on je dokonalej.
boží, to není dokonalé. Hej, ale já nevím, jaký se na něj dám set. Proč mě pozor učit, protože jak jsem zvlázný. Oh, hej, počkej, jo, já se na něj dám jenom nějaké jiné oblečení rychle. Jo, kdybys nevěděla, to furt natáčím, jo, takže to bude mít tak 10 minut tohle video. Jo, 10 minut je maximál. On je dokonalej. Z koho si mám vzít věci? Nějaký kuňa, nějaký... Ale já bych moje nechal. Tak ale já Já chci... si můžeš koupit v tomto obchodě, jak je to, v Dynu. To by šlo? Tak já se tam ještě kouknem. On je naprosto dokonalej. Ale Káťo, třeba Já pak jsem můžeš prostě to dokonalý. Ale musím to nějak prostě to. Káťo, mě Pořád většet. Můj bože. Takže lidi, já se nějak uklidním, Juny taky a něco provedem a za chvilku se vám ozvem, tak ahoj. Takže, jo, srdíčka. Doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že se vám líbí Danger, Snow Danger. A Líška se tady pomátla, já tady taky napíšu hodně srdíček. Co to? Rebel, vole. Tady taky napíšu hodně srdíček, jo. Srdíčka. A doufám, že se vám tohle video líbilo a my se s vámi loučíme. Takže čauko. Řekneš ještě něco, já jsem to ještě to. Tak to řekni normálně. Čus. Ahoj.